Ahoj, vítám vás u dalšího dílu podcastu Bosch Tech Talk, tentokrát na téma vodíkové technologie. Ale nebudeme se bavit jenom o vodíku, ale zejména o důležité komoditě, která je třeba pro výrobu vodíku, a to je voda. Já jsem si dneska pozval kolegy, Láďu a Volganga, kteří tuhle technologii, která zpracovává vodu, vyvíjí, ale i vyrábí tady u nás v Českých Budějovicích. A začali bychom teda představením. Tak Láďo, jestli můžeš říct něco o sobě. Určitě. Moje jméno teda je Ladislav Černý. Já vlastně tady pracuji na pozici specialisty a věnuji se tady vývoji předúpravy vody pro vodíkové technologie. A v současné době vlastně je to takový završení všech mých zkušeností z předchozích let, kdy jsem se věnoval právě analytické chemii a korozí, korozním technologiím, nebo spíš antikorozní úpravy a vám materiálů. A teď právě jsme se pustili do tématu předúpravy vody pro vodíkové technologie. Takže má to hodně společného s tím, co jsem dělal v minulých letech, to znamená, Vlastně pracoval jsem v elektrárně, v jedné elektrárně temelín a tam jsme se věnovali vlastně korozi materiálů, ale vlastně, co je společného pro, pro všechny elektrárny a vlastně i předúpravy vody pro energetiku je demineralizovaná voda. Mm -hmm. A to je to, co tady právě vyrábíme. Jo. A ještě než ty se dostal do té elektrárny, a jaký byl obor studia, co jsi vlastně studoval? Já jsem vystudoval energetiku na uh, Vysoké škole chemicko-technologické v Praze. Mm -hmm. jo, a tam vlastně ten obor uh, přímo specializace byla Ionexový technologie, který uh, přímo souvisí právě s výrobou demineralizované vody. No, to uh, je náročný My to tady uh, vyda, uh, jako vydáváme za ultra pure vodu a podobné věci, ale správně vždycky je to demineralizovaná voda. Jo. Jo, jo. Já bych teda prostor ještě by aby se představil. Wolfgangu. Jo, Jak děkuji a ahoj všem. Já jsem Wolfgang a nastoupil jsem do Boše v roce 2011. To je už dávno. A jsem fyzik a na začátku jsem pracoval na vývoji různých produktů v automobilovém sektoru. A no, Dneska um, um, jsem manažerem um, a jsem, zabývám se vodíkovými technologiemi. Um, a um, no, co, co mě moc baví, co to je spolupráce mezi um, Českou a Německou um, republikou. Jsem, já jsem Němec um, a um, moc se snažím, že um, aby. Obě strany měly z té spolupráce největší výhody. A ty jsi v Čechách jak dlouho? I dlouho ti trvalo se takhle hezky naučit česky? No, hezky to česky. Trvalo <laughs> asi čtyři roky. Mm -hmm. No, to je teda klobouk dolů. Jo, děkuju, ale to, to je moc zábava. To je jako můj koniček. No a ty, když se dostal k té vodě, tak ty máš i nějakou uh, historii, co se týče studia? Co jsi studoval? No jsem studoval fyzik na začátku, jsem zabýval jsem se s simulací a pořád mi zaujalo fyzik, tak mm -hmm. a i dneska ten, ten vodík a voda to je moc zajímavé pro mě. No ty trendy se samozřejmě furt vyvíjí dál. Jo, je vidět ten vývoj třeba od 70. let až do dneška. Dřív jsme vůbec třeba ultračistou vodu nepotřebovali. Byla, byly různé technologie, kde sledujete vývoj trendů. Aby jsme viděli třeba, jak jako bož postupovat dál a kam se ten trend posune. No dneska ten vodíkový průmysl se stal jedním z nejdůležitějších budoucích trendů. A je to jasný, že ten zemní plyn a fosilní energie v budoucnu buď prostě nebudou, mm -hmm. anebo regulační požadávky je zakážou. Tak přijde doba v budoucnu, kdy Stroje energie musí být obnovitelné, a um, to je vítr, solární energie. A taková energie je, um, není trvalá a není pravidelná, má fluktuaci. A nevíme, um, kdy přijdou ty fluktuace. Mm -hmm. To znamená, um, uložit a dopravovat technologie jako elektrické energie, to je moc složité. To nechceme. Ale vodík em, místo toho em, je stlačitelný plyn. A em, je ideální příležitost em, um, uložit a em, dopravovat em, energii takový. Tak, em, Máme teď velkou šanci, ta vodíková doba přijde a pro firmy je to příležitost udělat velký biznes. ale taky pro jednotlivce to, je, to dává moc smysl. Mm -hmm. Tak to, já myslím, to je budoucnost. Určitě ten ten vodík jako uh, uložiště energie, který může sloužit uh, nejen na nějakém konkrétním místě, ale právě třeba pro transport energie, ať už je to z Afriky nebo ze severních zemích, může být klíčovým faktorem pro, pro Českou republiku uh, nebo pro Evropu jako takovou. Uh, samozřejmě záleží teda z jakého zdroje pochází ta elektrická energie, jestli je to šedá energie vyrobená z plynu nebo zelená, jak říkáš, z větrných elektráren nebo fotovoltaik. A to je teda jedna ta část. Vznikají velmi zajímavé projekty, pokud vím, offshore, na moři. Mm. Tam máme úplně jiné výzvy a to je právě třeba čištění vody. A než bychom se mohli podívali hloubši, Láďo, abych se tě zeptal, jaký jsou dneska na trhu technologie pro čištění vody? No, takhle. Tady tohle má dlouhou historii. Předúprava vody pro energetiku, můžu to vlastně nazvat. To znamená pro veškerý elektrárny vlastně začalo to destilací, která je fakt jako tisíce let stará. Pokračovalo to k vývojem Jonexových technologií, které se vlastně používaly, řeknu, do konce 20. století. A v současné době vlastně se zakomponovaly hodně ty membránové technologie, takže reverzní osmotické moduly. Nicméně já si myslím, že je ideální kombinace všech a vždycky záleží na té vstupní vodě, kterou upravuju, protože ta nám říká, jaká technologie je nejvhodnější. Takže já nemám rád takové ty hypové věci, jako že prostě teď kon reverzní osmoza, a nebo teď kon a nebo, to důležité je určitě vždycky znát zdroj té vody, kterou vlastně předupravuju. Mm -hmm. Takže něco jiného je, když budu na pobřeží a budu mít veškerý personál k dispozici a budu mít uh, k dispozici lidi, kteří uh, se můžou uh, o ty technologie postarat. A něco jiného je, když to budu mít někde na moři, kde nemám přístup. Mm -hmm. jo, takže to, abych se teda uh, vyjádřil k těm offshoreovým aplikacím, tak tam uh, to vidíme opravdu směrem uh, zpátky k destilacích. Jo. Protože tam je zejména problém teda s přístupem. Jednota. Je to tak uh, a hlavně uh, potřebujeme získat co největší, uh, co největší, uh, uh, jak bych to řekl, udržitelnost a hlavně uh, udržbu snížit na minimum, mhm. jo. Takže tam, tam opravdu si myslím, že technologie destilace má největší bonusy, přínosy. Že to jde na úkor vlastně toho, to, co se udává za vždycky za výhody reverzní osmózy, je vlastně to, že je velice energeticky málo náročná, jo? když to srovnáme jako s destilací. On no to teda není úplně tak jako markantní, ale vlastně dneska se jede reverzní osmóza skoro všude kde se to dá. Ta teda nevýhoda té reverzní osmozy je ještě potřeba chemikálí, jestli se nepletu. tak no, několik jako v stage té úpravy, před úprava, úprava, potom to dočišťování. Ano, musím, musím určitě uh, zabránit uh, vysrážení uh, věcí jako hydrogen uhličitanů a uhličitanů uh, vlastně vápenatých uh, a aby nedošlo právě k těm depozitům, který zalepí ty nanometrové pory. A potom jednoznačně zabránit rozvoji biologického biologie jako takový. Ještě možná, jestli by si posluchačům přiblížil ten pojem ultračistá voda, protože já než jsem se vlastně přidal k vám, tak jsem sám neviděl, co to vlastně znamená. Jasně. Ultračistá voda, jak říkám správně, je to demineralizovaná voda, protože je to voda zbavená všech jontů, jak aniontů, tak kationtů, a pokud možno je zbavená i organických nečistot, organických látek. Je to voda, která se charakterizuje hlavně konduktivitou. A uh, vlastně řeknu, teoretická konduktivita vody je 0,055 mikrosímence na centimetr. To je absolutně čistá voda bez mm -hmm. jakýchkoliv příměsí, bez jakýchkoliv jontů. Uh, to je uh, samozřejmě teorie, praxe, ale je to při 25 stupních Celsia, musím dodat. Jo. Ale teorie je jedna věc, a praxe je taková, že když se někomu podaří uh, vyrobit. Uh, vlastně vodu o konduktivitě 0,06 µSv na centimetr, tak je to špička, jo, mm -hmm. lepší to být vlastně nemůže. Jo. Jo. No já když vezmu teď teda tu naší technologii, co máme tady v Budějovicích. volganku, ty jsi vlastně byl u toho od začátku, můžeš nám trošku popsat, jak se to sem k nám do Českých Budějovic dostalo a co vlastně ta technologie, ta, ta novelita Boše je? Jo, jo určitě. Um, um... Tak na začátku jsme přemysleli, že potřebujeme ten zelený vodík. A co je zelený vodík? Zelený znamená, že k výrobě vodíků používáme jenom vodu a obnovitelné energie. A jsme, jsme si bavili, co máme dneska čištění vody. A jak, jak řekl Ládia, Um, už máme různých metodí a um, proč nepoužívat? No, důvod je, že když um, vyrábíme um, vodík, zelený vodík, to bude v pouštích anebo to bude na moře. Mm -hmm. A to je moc složitý tam um, udělat čištění vody. To to znamená, že potřebujeme něco nového. Um, a co my máme v poši, je um, nová kombinace. Um, a to je kombinace, um, první část je um, destilační um, zařízení, tak destilace um, odpařit vodu a kondenzace jako přírodní koncept. Um, a ta druhá část je um, elektrodeionizace. Um, a ta kombinace je nová na, na trhu, to nemůžeme koupit, a my jako bož to, to, to je novinka. Um, a výhody jsou, že um, jsou um, no, poprvé ten um, utržba, no, tak um, chceme vyhnout útožbě, um, to je ten první věc. A um, druhá věc je, um, nechceme používat chemické látky. A třetí musí být to dynamický, jo, tak když přijde start-stop vítr nefouká najednou a nic nefunguje, tak musíme všechno přestat a za, za zase provoz přijde, když vítr je zpátky. Tak to je, náš technologii to umí a jsme rozhodli, že to je správně, správná technologie, která je na trhu. Já mám takovou uh, možná zvláštní otázku. Uh, většinou, když uh, se řekne značka Bosch, tak si lidi vybaví pračku nebo vrtačku. Hmm. Jak se vlastně takováhle technologie vzala u nás? Hmm. Ja, protože my jsme samozřejmě uh, ve většině dodavatel automobilových dílů, hmm. ale nově teda děláme i water treatment. Uh, dal by se v Lugangu tomu možná nějaký rámec, proč ta technologie vlastně uh, se dostala k nám do, do Boše jako, jako takového? Jo, to je dobrá otázka. Boš je em, společnost eh, s, s velkým em, portfoliem. Ja, tak, em, máme samozřejmě ty vrdečky. tašky, já taky mám to doma. Em, a em, hlavně máme em, em, v automobilovém sektoru máme různých produktů. Tam jsme nejsilnější. Ale taky máme průmyslový sektor a různých produktů. A jsme, jsme rozuměli, že když chceme vstupovat do trhu, tak potřebujeme ten celý portfolio na vodíkový technologie. A to, je, to byl na začátku, protože máme ten automobilový sektor, to byl na začátku, byly ty um, palivové články. Uh -huh. no, tak um, to znamená, že používat vodík a um, vyrobit elektřinu. Um, ale my potřebujeme vodík. Tak um, druhý, um, druhý krok, že je um, vyrábíme komponenty pro elektrolyzy. To jsou elektrolyzy stek. A, um, Elektrolyze používá vodu k výrobě vodíka a kyslík. A tak to znamená taky, že potřebujeme čištění vody, protože každý elektrolyzer na světě potřebuje vedle jako soused čištění vody. Mm -hmm. Tak tady jsme a to uděláme. Nicméně já bych asi ještě teda k tomu dodal, Jelikož bože je velká skupina, nemáme samozřejmě jenom automotiv a vrtačky, ale i termotechniku, dneska teda se to jmenuje Home Comfort, mm. a pak ještě cerinou společnost Rexroth, která se zabývá automatizací, tak využíváme právě to know-how, uh, aby jsme ten systém naleděli na tu správnou funkci s tím elektrolizérem. Mm. Jo, už se nepletu. Jo, děkuju. Mm. Uh, Láďo, tebe jsem se chtěl zeptat, když sleduješ trendy, co se týče čisté vody, Uh, tak um, kam se ta čistá voda nebo to čištění vody jako takový ubírá? Spíš, uh, spíš to je s cestou té elektrodionizace nebo Jonexu, nebo, nebo co tam vlastně převažuje? Takhle, čištění vody to je fakt široká otázka. Jo? Prostě vždycky záleží na účelu použití té vody znamená, když se bavíme o čištění vody pro pitné účely, je to úplně něco jiného než když se bavíme o právě demineralizované vodě, kterou potřebujeme pro ty energetické účely kam i ten vodík patří. Takže v případě v případě právě demineralizované vody, tak je jednoznačně rozšíření rozšíření o, o, kladné, o kladného přístupu vlastně reverzní osmotických membrán které byly zakomponovány právě i v elektronickém průmyslu. Trvalo jim to docela dlouho, než se tam probojovali od 90. let. Vlastně to bylo jako taková nová technologie, a snažili se prosadit a fakt jako je fakt, že jim to trvalo docela dlouho jo, až v roce 2010, začalo takhle nějak, od roku 2005 až 2010 začala být tato technologie všeobecně přijímaná, že opravdu splňuje ty, splňuje všechny ty podmínky, ty kvality, ty výstupní vody a vlastně ty elektrárny změnily přístup mm -hmm. jo. V roce třeba 2018 to zakomponovala jedna elektrárna Temelín. Jo. To je vidět, že to trvalo dlouho, jo, než, mm -hmm. než opravdu uh, si řekli, že je to bezpečná technologie a funkční a jdeme do toho. Jo. Takže uh, tam určitě změna v tomhle nastala. Jinak uh, vlastně ta elektrodeionizace ta je zaměnitelná s Jonexovou uh, technologií Mixbed. Uh -huh. To je takzvaný směsní lože Jonexový, kdy, kdy vlastně pomocí katexu, což je od, vlastně uh, Jonex, který odstraňuje kationty a anex, který odstraňuje Anionty. A dělá se směs a ona dočišťuje vlastně už vyč, již vyčištěnou vodu. A uh, vlastně přibližuje jí té kvalitě té teoretické konduktivity uh, uh -huh. těch 0,05. Jo maxima, jako, co prostě jde, to je to maximální, maximálně dosažitelná kvalita. Nebo se taky někdy říká 18,2 megaohmu. Jo, on se to taky někdy uh, charakterizuje ještě rezistivitou, jo, odporem, jo, protože vlastně demineralizovaná voda nejde elektrický. A když se vrátím k té naší původní diskuzi na začátku, kdy jsme se bavili o offshore aplikacích nebo, nebo v poušti někde v dalekých... Hmm. Remote areas říkáme. Tak a, proč právě tam je vhodná ta, ta elektroorganizace? Proč na Ionex? Určitě je, tady využíváme respektive v offshore aplikaci, v tom našem případě využíváme právě toho, že v případě mixbedů a nebo Ionexových technologií musíme využívat chemii na vlastně regeneraci těch Ionexů. Hmm. A v případě právě elektrodeionizace, tak tam dochází k regeneraci vlastně elektrickým proudem, což je velká výhoda, kdy vlastně rok provozu je možný a nemusíme provádět nápravnou regeneraci, jako je to právě v případě těch unixových kolon. Mm -hmm. jo, tak v a v rámci toho systému destilačního, který tedy nazýváme MVCD, mm -hmm. Potřebujeme tam nějakou chemii nebo nějakou, nějakou častou údržbu, nebo jak je ten systém navržený? No, ten systém je moc robustní, protože je testy princip. To znamená, že máme tam vodu a odpažit, to znamená rozdělit, co je špatná voda a jenom ultračistá voda. Ten princip je moc stabilní. To je náš MVCD princip. Zároveň je to důležité, že rozumět, že tam nejsou ty membrány. A to znamená, že nemusíme učistit membrány, protože nemáme žádný. A to znamená zase, že nepotřebujeme chemické látky pro čištění membrány. Ale Zároveň může být to um, výzva, že, že bude um, v, v destilační um, zařízení um, kámeny. Mm -hmm. a, um, a my máme ale princip, že když um, používáme morskou vodu, um, že um, vyrábíme um, um, kyslík jo, nebo kyselí. Jak, jak se říká? K, oh, kyselinu. Jo. Myslíš, ty jsi moje chemik, tak jo, děkuji. Jo, jo. <laughs> jo, takhle nepotřebujeme žádné chemické látky, když používáme ten mořskou vodu. Žádné. To znamená, že teda, když to se provozuje offshore, mm. tak nemusí tam být žádná loď přivážet nějaké chemické látky. Mm. My si to vlastně vygenerujeme z té mořské vody a snížíme kyselost. Snížíme pH té vody tak, aby tam nedocházelo k tomu scalingu nebo k tomu vodnímu kameni. Jo, přesně tak. Právě nám hlavní myšlenka je vlastně všechno si vyrobit na místě, bez toho, aby tam musel někdo dovážet mm. chemikálie. Mm. A ještě já spatřu výhodu ve velikosti toho zařízení a přitom tom návrhu, v podstatě když se vymýšlel to zařízení, tak jaká je velikost toho zařízení nebo kam, kam jako bož cílí? No. Samozřejmě, to záleží na co je průtok. A, ale typicky máme kontejnery, ty jsou velké kontejnery, jak, jak vidíme, je vidíme na nákladách. Takže hmm, nějaký lidní kontejner. Jo, jo, jo. A to znamená, buď jsou délka je 6 metrů nebo 12 metrů. Hmm. Jo. A s ohledem na velikost elektrolizéru, jak velký elektrolyzer jsme schopni zásobovat? Jo, tak um, naš, um, naš voda může být vstupná voda pro elektrolyzer, uh -huh. A um, když um, prodáváme naš čištěný vody, náš zákazník um, může používat elektrolyzer um, s um, um, 15 MW. Uh -huh. Tak to je, to je už velký. To, um, to znamená, že um, tam bude, um, kolik, teď musím počítat, <laughs> tak to jsou um, asi 300 kilogramů na za hodinu vodík. Mm -hmm. Hmm? O, zhruba. Tak nějak asi to no, bude. to je už velký. No a kdyby chtěl víc, může třeba nějak ty jednotky spojovat, jako paralizovat? To, to můžeme určitě, jo, jo. Tak um, když jsou ty um, elektrolyze větší a větší budou, budoucnu, tak můžeme to paralizovat, anebo ještě přemyslíme o nový produkt. Jo, tak to, to uvidíme. Necháme se překvapit. Jo, jo. Ještě bych se ptala Ládi, my jsme se bavili o tom, že máme offshore aplikace a pouštní aplikace někde u moře. Můžeme spotřebovávat i, já nevím, potoční rybu nebo říční. Vodu myslíš? Vodu, obecně povrchovou, ne, když to nazvu takhle. Takhle určitě destilace je právě obecně použitelná na většiny vod tam, kde i potom třeba jiné technologie nejsou vhodné, tak, tak v případě destilace, když jsou použita vhodná čerpadla, tak je to možné využít. A vlastně ta kvalita výstupní vody je fakt dána hlavně tím, Jakým způsobem máme zajištěno odlučování těch kapek, které jsou nositeli vlastně těch jontů a těch nečistot. Takže pokud je tam dobře udělané odlučování kapek a vlastně na té fázové přeměně mezi vodou a párou, tak potom je možné dodržet kvalitu vody na výstupu vlastně identickou, jako v případě třeba, když vezmu povrchový vody z řeky třeba. Takže mm -hmm. no, jestli použiju rybník, který je mnohonásobně víc kontaminovaný organickým znečištěním, anebo potom řeku, je potom, když se to vhodně nastaví, ta technologie jedno. Takže tam asi je třeba na začátku nějaký předfiltr, aby tam došly nějaké částice? Přesně. Jednoznačně na začátku jsou česle, které vlastně nám odstraní nějaké hrubé nečistoty. Mm -hmm. Potom, pokud bych se chtěl zbavit nějakého organického znečištění, tak je dobrý samozřejmě využít případně buď pískové filtrace nebo nějakého speciálnějšího filtračního materiálu. Dále je možné využít, využít, třeba UV lampu právě na odstranění biologicky aktivních vlastně, organických látek, to znamená opravdu řasy a nějaký, nějaký buňky, které jsou aktivní a vlastně by tam způsobily nárůst. Na, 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 v tom filtračním médiu, v tom písku třeba. Jo. Každopádně chápu, že oproti reverzní osmouze ta náročnost na vstupní vodu je násobně nižší. Jednoznačně pro reverzní osmouzu, pro reverzní osmouzu je dobrá kvalita pitní vody. Jo, jo. Na vstupu. Jo, to hmm. se vždycky na tuhle tu kvalitu to vlastně člověk musí předupravit, než vlastně se to může poslat do těch membrán. Jo, samozřejmě existují membránové technologie, které dokážou opět zase vyčistit, vyčistit rybniční vodu. Jo, to určitě, to určitě jo. Da, samozřejmě dají se využít tyto technologie jako náhrad třeba pískové filtrace, jo, takže nějaká ultrafiltrace určitě jde využít třeba pro tento případ taky. Mm -hmm. jo. Často dostáváme otázky, jestli tady ta ultračistá voda, nebo voda, kterou vyrábíme, je pitná. Je tady ta voda pitná, asi možná láďou, jestli nám odpovíš jako chemik. Tak pitná je, jako, ale ne určitě dlouhodobě by zabilo vlastně člověka, nebo vlastně samozřejmě jakýkoliv zvíře, který by jí dlouhodobě pilo, protože díky tomu, že neobsahuje žádné jonty. Tak dochází k tomu, že vlastně ty soli, které jsou potřebné a vyživují ty veškeré buňky, tak vlastně by přecházely přes buněčnou stěnu do té vody, která by byla okolo vlastně demineralizovaná. a Tím pádem ta buňka by vlastně se vlastně, co by docházelo? Ona by, ty soli, ty soli by se ředily, mm -hmm. jo, a docházelo by vlastně rozpadu nakonec té buňky jako takový. Jo. A Volgangu, u toho našeho zařízení, když by nás poptal zákazník, který řekne: Nechci zařízení na výrobu vodíku, chci na pitnou vodu, anebo chci kombinaci, protože jsou asi lokality, kde třeba chybí i ta pitná voda. Mm. Já, já myslím, že to je um, důležitý a to je klíčový: že v budoucnu potřebujeme zelený vodík, ale zároveň lidi potřebují pitnou vodu. Tak my už máme zařízený, a jak jsi řekl, um, to můžeme napít jo, po té dem demineralizaci. Um, ale musím říct, že Bosch teď soustřední na um, zařízení a prodej um, pro um, výrobu vy vůdiků. Mm -hmm. jo, to je teď náš fokus. Um, a ten fokus je už dost, protože ten, ta budoucnost um, je obrovská.

Jo, ale zároveň dá se to říct, že další krok může být, že náš zařízení budou možná taky pro pitnou vodu. Uh -huh. A no, voda je prvkem života, tak máme tolik šancí udělat technologii. To že se tam dá nějaká si předpokládat na nějaká reminera remineralizační patrony Jako určitě bych rád uvedl na pravou míru. Je to je možný se toho napít, jako vypít skleničku, ale určitě to nedoporučuju k dlouhodobému mm -hmm. pití. To, to se dá třeba použít k tomu, když někdo má třeba kameny a podobně pod lékařským dohledem, mm -hmm. ale rozhodně to není jako že, že by člověk jako to mohl pít jako běžně jako vodu. Navíc většině lidem by to vůbec nechutnalo, protože Nositelem chutí je rozhodně vápník, který dělá tu, tu vodu sladkou. Jo. Mm -hmm. A to, to tady absolutně chybí. Jo. Takže když si z toho uděláte čaj, tak dle mých bývalých kolegů je to výborná záležitost, ale když si z toho uděláte kafe, tak je to pěkně hnusný. Mm -hmm. jo. <laughs> <laughs> takže asi takhle. Jo. No, takže já si to představuju tak, že bude kontejner s jednou technologií. Na jedné straně bude teda to EDI, elektrodinonizace provodík. A pak tam bude vedlejší větev, kde bude nějaká remineralizační patrona. A právě v těch odloučených lokalitách, jako je Namíbie, hmm. uh, budou mít i ty lidi, co tam vlastně žijou, co pít. Že to nebude jenom kontejner, který všichni budou nenávidět, protože vyrábí vodu pro výrobu energie a ta se pak prodává někam do Evropy. Jo. Jo. Je to tak. Já to myslím, že to je um, fakt win-win principle. Um, a, um, Zkusíme, že to přijde v budoucnu. Začátek je, jak jsem řekl, výroba pro vodíků a potom přijde voda, pitná voda. To je další krok. No, já bych to teda uzavřel tím. Můj pocit je, že tady to zřízení je Invented for Life, stvořeno pro život a budu se těšit na nějaký aplikace, až je uvidím na Facebooku, na LinkedInu a držím palce. Jo. Děkuji. Děkuji za návštěvu. Díky. Jo.